Tak, pojďte. No! Já si strašně přeju, aby vám to chytlo. Já taky. Tak teď. Jo! Tak jaký to je pocit? Krásnej. Dejte pryč to křesadlo, prosím. Hurá. Tak pěst na to. Super. Nádhera. No, tak. Tak už vím, že si můžu rozdělat oheň. Přesně Sama. tak. To je paráda.